Ahoj děti, já jsem Martin. Pojďme se spolu něco naučit. Pojďme si spolu hrát. Budeme se převlékat. Když se ráno probudím, tak z postele vyskočím. V čem pak chodí Vojta spát? V pyžamu, jak má to rád. Tenhle princ je kamarád a bude si s námi hrát. Oblečme ho tak, aby na sluníčku si mohl hrát. Nejdřív slipy, potom tílko. Dáme mu i ponožky. Dáme mu košili nebo tričko. Poraďte mi, děti, co teď více letí. A teď dáme kalhoty. Princi, nezapomeň na boty. Princeznička ráno vstala a hned by se oblékala. Co se chystá dnes? Bude její první ples. Nejdřív dáme kalhotky, nahoru tílko a fialové šaty krásné. Bude hezčí blůzička, k ní se hodí suknička. A poslední boty, ty od ševce Oty. A když princ v zimě přijde, v čem pak venci vyjde? Musí teplé oblečení mít. Jaké? To si ukážeme. Nejdřív slipy a pak tílko. Na to dáme košily. Ponožky na nožky dáme, pak kalhoty oblékáme. Svetr z vlny od ovečky, boty šup do břečky. Nezapomeň modrou bundu. A nakonec čepici a šál. Kdo pak by se zimy bál? A co tuhle princeznu? Oblečem jí na zimu? Kalhotky, potom tílko a na nohy kalhoty. A co dál? Přece svetr huňatý, rukavice chlupatý, ještě boty, bundičku, teplou šálu na krček a nakonec na hlavu nasadíme čepici. Podívejte, tolik věcí, kde pak tričko najdeme? Ano, to je tričko. Děti moje, uhádnete, kde je páskovaný svetr? Ano, to je on. Dnes si dáme na nožky dvě červené ponožky. Kdo je najde? Ano, správně, to jsou oni. Pro holčičky kalhotky, pro chlapečky slipy. Řekněte mi, děti, kde je tílko lehké jako pírko, co pod tričko patří? Ano, to je tílko. Povězte mi, kde je bunda mudrá, co do zimy je dobrá. Super, to je bunda. V zimě pořád vítr vál. Najděte mi, děti, šál. Ano, správně, to je šála. Tak co, děti, už poznáte, co je čepice, co je svetr, tílko, tričko nebo šál? Teď už je z vás módní král. Na zimu i na léto obleču si tohleto. Teď už, děti, znáte, co si sami oblékáte.